Dobré dopoledne, vítám vás na dnešní online bohoslužbě a dnešním tématem bude zbožnost. Budeme se bavit o tom, co to znamená být zbožný a jak by to mělo ovlivňovat vztah nás samotných k nám, jak by to mělo ovlivňovat vztahy k okolí a k našim blízkým a jak by to mělo ovlivňovat naše chování a jednání. Tak si poslechneme dneska kázání od Petra. A ještě než bude kázání, tak se podíváme na video ohledně finanční podpory malého Daniela Vretonka, potom budou následovat chvály a potom už samotné slovo. Tak dobré dopoledne. Já bych vám v první řadě chtěla poděkovat za vánoční akci, do které jste se mnozí z vás zapojili na pomoc jezickým rodinám. A spolu s vámi jsme díky všem těm darům v Nehemii vybrali 357 tisíc, což je skvělá zpráva. A společně tak bylo pomoženo více než 1050 rodinám, což je mnohem víc, než se původně předpokládalo. Tak opravdu děkujeme za vaši štědrost a za vaše dary. Nicméně dnešní finanční pomoc bychom chtěli poslat rodině Vretonkových, Romanovi a Ruth, kteří se přestěhovali už před nějakou dobou do Dačic, slouží a zakládají tam sbor a jsou misijní stanici AC Brno. Spolu mají dvě děti, Daniele a Lukase. Nicméně mladšímu synovi Danielovi se nyní nedaří dobře. Vlastně celá ta rodina teď prochází velmi těžkým obdobím, kdy v půl roce Danielova života zjistili, že ho trápí epileptické záchvaty a to v takové míře, že jich v poslední fázi měl co 10 minut jeden. A to byl obrovský šok pro celou rodinu. Šok, kdy nevěděli, co najednou dělat. Nyní je sice Daniel v péči lékařů, prochází různými terapiemi a navštěvuje lázně a logopedy. Nicméně je to velmi složitý a pomalý proces a taky velmi nákladný. A proto jsme se rozhodli, my jako sbory tady v oblasti, že jim pomůžeme, že v tom nenecháme samotné, že jim podepřeme ruce. A tak bychom vás chtěli pozvat do téhle pomoci, abyste mohli být štědří, aby jsme jim mohli pomoct, protože náklady na celou tu léčbu, roční náklady pro tento rok stojí 420 tisíc. Z toho 120 tisíc hradí pojišťovna, zbytek si musí Roman z Ruth někde sehnat sami. Proto jsme si říkali, že oni jako i dlouholetí pracovníci, i misijní pracovníci, kteří sloužili léta v Asii a vyučovali pastory a vedoucí na biblických školách, tak jsme si řekli, že bychom je moc rádi v téhle fázi podpořili a nenechali je samotné. A proto prosím, buďme štědří a pojďme jim vyslat svoji pomocnou ruku v podobě finančního daru. Ať už bude jakýkoliv, prosím, zapojme se do jejich pomoci a podpořme jejich srdce, jejich ruce. A nejenom finančně, ale myslíme na něj i v modlitbách, protože modlitba má velkou moc. Modlitba není v síle toho, kdo ji vysílá, ale v síle toho, kdo ji přijímá. A v našem případě je to náš dobrý a velký Bůh a Pán Ježíš. Tak prosím, zapojme se společně a udělejme ten vstřícný krok vůči nim a na dálku jim podepřeme ruce, ať už modlitebně nebo finančně. Díky. Vyvýšený ve slávě trůn tvůj stál. Na smrt si šel, sám sebe si nadal. Ty jsi Boží syn, tak čistý a nevinný. Kříž tíhu všech našich vin.
za král. Ježíši, vždyť tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc, jsi vítěz za král. Hlásající otcův plán. Posíláš nás být světlem v temnotách. Všechna vláda moc, každé vítězství je tvé. Všechna vláda moc, každé vítězství je tvé. Hoden, Pane, jsi úcty a slávy, hoden jsi našich chvál. Jsi vítěz a král. Ježíši, vždyť tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc. Jsi vítěz a král. Hoden, Pane, jsi slávy, hoden jsi našich chvál. Jsi vítěz a král. Ježíši, vždyť tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc. Jsi vítěz a král. Vždyť my zvítězíme pro krev beránka a slova svědectví, které máme. Každý v něm zvítězí. Vždyť my zvítězíme něm pro krev beránka a slova svědectví, které máme. Každý v něm zvítězíme v něm pro krev beránka a slova svědectví, které máme. Každý v něm zvítězí. Hoden, Pane, jsi úcty a slávy, hoden jsi našich chvál. Jsi vítěz a král. Ježíši, vždyť tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc. Jsi vítěz a král. A slávy, hoden jsi našich chvál.
za král. Ježíši, už teď tvoje moc budí bázeň, ve tvém jménu je moc, jsi vítěz a král. Amen, Ježíši, ty jsi vítěz a král. Ty jsi pán pánů a král králů. Vydáváme své životy do tvých rukou a prosíme tě o to, ať jsi to ty, který dál vede naše životy. A modlím se o to, aby si svoji svrchovanou moc mohl zjevit skrze naše životy i v našich životech, aby ten, kdo je nemocný a ten, kdo se necítí dobře i dneska, aby si ho uzdravil svojí mocí a zjevil svoji svrchovanou moc. Prosíme tě o to ve jménu Ježíše Krista. Amen. Náš Bůh a Pán je z Judile, Trojice spjatá v jednotu. Jeho smrt, spravedlnost a krev jsou základ víry k životu. Náš Bůh a Pán je z Judile, jeho oběť je lásky skvost. Pro každého pozvánka na slavnost a naše zvěst až na věčnost. Základ víry k životu. Náš Bůh a Pán je z Judile, jeho oběť je lásky skvost. Pro každého pozvánka na slavnost a naše zvěst až na věčnost. Haleluja, o oh, haleluja, haleluja, chválme jej. Haleluja, o oh, haleluja.
Drazí bratři a sestry, já vás srdečně zdravím. A dneska máme 4. lednovou neděli a předtím, než se dostaneme k tomu dnešnímu tématu, tak já bych se rád ještě vrátil k tomu novoročnímu, protože já jsem to tehdy směřoval ke kázáním. Mluvil jsem o takovém normálním kázání, které můžeme zažívat během roku a jak se k tomu postavit. A mluvil jsem tehdy úplně v úvodu o mém závazku jít v těch kázáních dál. Mluvil jsem o nějakých sériích kázání, ale rovněž, a na to bylo tehdy zaměřeno to téma, na tom, jak my jako posluchači můžeme zužitkovat co nejvíce to, co slyšíme. A já jsem tedy zmínil podstatnou věc, ke které bych se dneska chtěl vrátit a která možná bude zaznívat častěji. A to jít spolu dál. Protože opravdu jsem přesvědčený, že tohle je hodně důležitá věc pro nás jako pro křesťany. Že máme někam jít dál, máme se posouvat a ve skutečnosti jako křesťané, a to je úžasné, se máme neustále kam posouvat, stále máme kam jít. Já bych jenom chtěl připomenout jeden verš známý z Efeským z 2. kapitoly od 8. verše, kde je napsáno, milostí jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to boží dar, není z vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit. A teď 10. verš. Jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvořeni k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Jsi spasený, vydal si Bohu svůj život, to znamená, že jsi božím dílem a Bůh pro tebe přichystal dobré skutky. Takže jestli jsi mladý, máš před sebou věci, které Bůh pro tebe přichystal. Jestli spadáš do střední generace, Bůh pro tebe přichystal dobré věci. Jestli jsi seniorem, tak i ty máš kam směřovat. Bůh i pro tebe přichystal dobré věci. A na Bohu je opravdu nádherné, že dokonce i kdyby člověk už nemohl vůbec nic udělat, i kdyby prostě jenom už opravdu nemohl vůbec nic na tomhle světě vykonat, tak jako křesťan se člověk může těšit na věčnost. A znovu má kam jít. A já bych nás s tím chtěl pozbudit, že opravdu každý z nás máme kam jít a máme se kam posouvat a vlastně o tom bude taky dnešní téma, možná stejně jako mnohé další během tohoto roku. A tak, jak to název toho dnešního tématu už naznačil, tak budeme dneska mluvit o zbožnosti. Já jsem to dnešní téma nazval formou otázky, kde jsem napsal schválně, jak poznám zbožnost. A dneska budeme skutečně mluvit o zbožnosti. Podíváme se do 1. listu Timotea a do 4. kapitoly. A než si to najdete, tak já řeknu jenom kratičce kontext. Je to vlastně list, který napsal apoštol Pavel Timoteovi. Vlastně z toho vyznívá, že Pavel odcestoval z Efezu do Makedonie a zanechal tam Timotea, protože v Efezu se nějak rozšířily různé falešné nauky, lidé se začali hrabat v různých rodokmenech a bájích a začali se tomu věnovat a Pavel tam nechal Timotea, aby se o to postaral, aby tam lidi vyučoval a vlastně byl takovým pastorem. A ve skutečnosti, a to tak ještě v tom textu potom bude vyznívat, byl mladý, relativně mladý a přesto ho Pavel ustanovil, aby byl takovým dohlížitelem v tom společenství. A to pasáž, kterou budu číst, bude od 7. verše a budu číst o zbožnosti. A všimněme si, když to budu číst, jak veliký důraz Pavel na tohle téma klade. A takže 1. Timoteova, 4. kapitola, 7. verše. Bezbožné a dětinské báje odmítej. Cvič se ve zbožnosti. Cvičení těla je užitečné pro málo věcí, avšak zbožnost je užitečná pro všechno a má zaslíbení pro život nynější i budoucí. Věrohodné je to slovo a zaslouží si plného souhlasu. Proto se namáháme a zápasíme, že máme naději v živém Bohu, který je spasitel všech lidí, zvláště věřících. To přikazuj a tomu uč. Já dneska chci právě mluvit o zbožnosti a rád bych, abychom si všimli, jak opravdu dost velký důraz Pavel na zbožnost klade. Myslím si, že každý z nás chápeme, že zbožnost je něco, co potřebujeme, co je nějakým způsobem důležité, ale možná, že to zůstává právě v tom pojmu, že to něco, respektive, že ta naše představa je velice omezená. Nejprve o tom Pavlově důrazu na tu zbožnost.
On říká nejprve, cvič se v té zbožnosti. Používá obraz ohledně fyzického cvičení. To znamená, když někdo fyzicky cvičí, to znamená něco opakuje, snaží se něco posílit, zlepšit, ovládnout, zvládnout. To je cvičení. A on říká, ve zbožnosti se cvič. Potom říká dokonce v tom, co jsem četl, takový silný výraz, že zbožnost je dobrá nebo je užitečná pro všechno. To je hodně silný výraz. Možná by si člověk řekl, no ten Pavel asi tady v tomhle momentě použil asi nějakou takovou nadsázku, že opravdu je hodně důležitá, tak řekl, je to důležité pro všechno. Ale on potom hned na to používá takovou zajímavou frázi, kdy říká, věrohodné je to slovo a zaslouží si plného souhlasu. A já když jsem pročítal ten list Timotea, tak jsem si všiml, že on párkrát používá ten výraz, že je to věrohodné slovo a dokonce, že je to věrohodné slovo a zaslouží si plného souhlasu, používá ještě jednou ve smyslu, že Ježíš Kristus přišel proto, aby spasil hříšníky. V takové úplně elementární základní věci. Pro ty, kdo jste poslouchali mé první kázání v tomto roce a zařídili jste se, tak jenom chci říct, že to v 1. Timoteovi 1.15, tam to můžete najít, pokud si děláte poznámky. A tam, jinými slovy, Pavel úplně stejný výraz použil v tak základní elementární věci. Jinými slovy tím říká, to, co říkám, o tom není vůbec žádných pochyb. Tak jako my řekneme, není vůbec žádných pochyb o tom, že Ježíš přišel proto, aby zachránil hříšníky. Nebo zachránil bezbožné. A tak stejně to používá i v tom, že zbožnost je dobrá nebo je užitečná pro všechno. To je velice zajímavé. A nakonec to vlastně zakončil slovy, že proto se namáháme a zápasíme. Schválně, jako my máme naši vlastní představu o zbožnosti. Co to vlastně ta zbožnost je? To je moje otázka směrem k vám. Zkusme teď na chvíli popřemýšlet, co se vám vybaví, když se řekne zbožnost. Nemá možnost, abyste na to teď reagovali, ale mám, nebo předpokládám, že vám pravděpodobně vytanula na mysli taková jakási osobní zbožnost. To, kdy člověk možná sedí a čte si Bibli, nebo sedí a modlí se, nebo člověk, který jde na shromáždění, taková ta osobní zbožnost. A myslím si, že tohle je takové nejčastější představa o tom, co ta zbožnost je. Modlitba, Boží slovo, zhromáždění. Taková silná trojice. A já si dovolím tvrdit, že toto do toho samozřejmě patří, ale není to všechno. Zbožnost je něco mnohem většího, něco širšího. Copak Pavel apoštol spolu s Timotem, copak on usiloval jenom o to, aby se byl schopný modlit, chodit na zhromáždění a číst si Bibli. A proto říkal Timotej, na to musíš opravdu pracovat, makar, aby tohle si zvládl. Copak říkal v téhle souvislosti, proto se namáháme o to, zápasíme, abychom těchto tří věcí dosáhli. Myslím si, že i Pavel i Timoteus tyhle věci měli dávno zmáknuté. A že ta zbožnost, o které mluví, je něco mnohem většího, něco mnohem širšího. A takovou pomůckou může být slova Jakuba. A já přečtu odskočím k Jakubovi, přečtu dva verše z jeho epištoly z 1. kapitoly do 26. verše. Tam Jakub říká, domnívali se kdo, že je zbožný a přitom nedrží na úzdě svůj jazyk, klame tím sám sebe a jeho zbožnost je marná. Práva a čistá zbožnost před Bohem a Otcem znamená pamatovat na vdovy a sirotky v jejich soužení a chránit se před poskvrnou světa. Žádná Bible, žádná modlitba, žádné shromáždění. Tady mluví o tom, že má člověk držet na úzdě svůj jazyk a pokud ho nedrží, tak něco s tou zbožností není v pořádku. To není potom zbožnost. Nebo starat se o sirotky a vdovy. To je úplně něco jiného než Bible, modlitba, shromáždění. A proto, pokud přemýšlíš nad zbožností, jako jenom nad tím, že je to Bible, modlitba, chodí na zhromáždění, tak tě prosím, abys to dneska
dal úplně bokem, odhodil to. Ne proto, že ty věci by tam nepatřily. Ony patří nutně ke zbožnosti, ale je to jenom maličká součást. Skutečná zbožnost je něco mnohem většího, širšího. Proč o tom mluvím? Z toho důvodu, že pokud člověk jenom přijme tu myšlenku, že zbožnost vlastně znamená modlit se, číst si Bibli a chodit na shromáždění, tak to začne člověka limitovat, protože si řekne, stačí tyhle ty tři věci zvládnout a jsem zbožný. Ale není tomu tak. Zbožnost je něco mnohem většího a širšího. Co to teda ta zbožnost je? A já bych tomu pojmu zbožnost dal jiné rovnítko a řekl bych, že to vyjadřuje, chci se mu líbit, protože ho mám rád, nebo protože ho miluji, Boha, Krista. Proč, nebo jak jsem k tomu došel? Ono totiž, ten výraz zbožnost, když se překládá, tak používají se různé výrazy. A jeden z těch výrazů je třeba bohabojnost, nebo mít bázeň před Bohem. Což znamená, že člověk, nebo to vyjadřuje, že člověk nechce dělat věci, které by se Bohu nelíbily. Jinými slovy, má ten postoj, chci se Bohu líbit. A samozřejmě podstatný ten motiv, protože ho mám rád, protože ho miluji. Tak stejně se používá jiný výraz, uctívání Boha. Že člověk vlastně chce svým životem, tím, co dělá, tím, jak žije, tím, jak mluví, jak se chová, chce vlastně ctít Boha. A znovu to vyjadřuje, chci dělat to, co se mu líbí, protože ho mám rád. A skutečně potom v tomto pojetí, pokud zbožnost znamená, že chci se mu líbit, protože ho mám rád, pak potom dává smysl i to klasické pojetí, modlitba, Bible, shromáždění. Protože když chci se mu líbit, tak chci s ním být v kontaktu a modlím se, abych s ním mluvil. Chci si číst Bibli, proto aby mě to inspirovalo. Chci být mezi společenstvím jiných lidí. Ale tak stejně začínají dávat smysl i ty slova Jakuba, kdy si dávám pozor i na svůj jazyk, protože se mu chci líbit. Kdy, jak říká, zbožnost znamená ochránit se od nečistoty, od hříchu, protože se mu chci líbit. Dokonce je tam řeč o tom starat se o sirotky a vdovy, což byl mimochodem jeden ze starozákonních příkazů. To znamená dělat to, co se Bohu líbí. To znamená, opravdu zbožnost je mnohem širší. Mnohem širší pojetí, širší význam. A řekl bych, znamená to, chci dělat to, co se mu líbí, protože ho mám rád. A podívejme se dál v tom seznamu, v té pasáži u Timotea a budu pokračovat od 12. verše. Tam začínají takové seznamy, které právě s tou zbožností souvisí. Je tam napsáno, nikdo ať tebou nepohrdá, protože jsi mladý, ale těm, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce, ve víře, v čistotě. To je takový dost rozsáhlý seznam. Říká mu, buď vzorem v těchto věcech, v tom, jak mluvíš, v tom, jak se chováš, v tom, jak žiješ, jak se prokazuje tvoje láska k lidem, tvoje víra. A já bych rád, když tady to teď čteme, abychom nad tím nepřemýšleli, to jsou nějaké pokyny pro Timotea, ale abychom přemýšleli nad sebou samými, že to jsou pokyny i pro mě. A mohli jsme sami přemýšlet, jak vypadá moje řeč, jak mluvím s lidma. Je to něco, co je dobré, co je budující, nebo je to třeba zraňující? Jak se chovám k jiným lidem? Je to tak, co se líbí Bohu, anebo v něčem úplně ne? Když apoštol Pavel říká Timoteovi, buď v tom vzorem, kdyby nám někdo řekl, buď v těchto věcech vzorem, tak bychom si řekli, no, a zvláště pokud by se člověk cítil, že v něčem není úplně pevný, bych si říkal, tak na tom ještě musím hodně zapracovat. A o tom je právě ten jeho pokyn. Cvič se ve zbožnosti. Protože cvičení znamená dělat něco znovu a znovu a znovu. Nikdo nemůže být dobrý hudebník, špičkový hudebník, aniž by cvičil. Nikdo nemůže s přehledem řídit auto,
aniž by dostatečně jezdil. A to platí o jakékoliv jiné činnosti, tak stejně i o zbožnosti. To znamená, že pokud se setkám se situací, třeba já sám, na kterou zareaguju způsobem, že si pak říkám, Peťo, no, nejedná si dobře, tak to znamená poučit se z toho a pokud nastane znovu ta stejná situace nebo obdobná, tak znovu se snažit jednat správně. A modlit se o to, Bože, pomoz mi v tom. Ale znamená to cvičit se v tom, pamatovat na to, vracet se k tomu znovu a znovu, nevzdát to. To je cvičení. A proto nás chci vybídnout, ať už jde o naše slova, o naše chování, o naši víru a tak dále. Cvičme se v tom, abychom mohli být v tom vzorem. To není výzva jenom pro některé lidi, to není jenom pro nějaké pastory a někoho, kdo má stát vepředu. Jsem přesvědčený, že tohle je výzva pro každého člověka, protože zbožnost je skutečně důležitá. A mám k tomu k téhle pasáži dvě takové postřehy. Ten první postřeh je, že ta zbožnost je skutečně velice široká. Má velice široký dopad. Protože pokud člověk si hlídá to, jak mluví, jak jedná, jak se projevuje jeho láska, nebo se neprojevuje jeho láska, tak to na jednu stranu má vliv na můj vztah s Bohem. Protože čím více jednám správně a dobře, tím více jsem v souladu s tím, co jemu se líbí. Ale tak stejně to má potom dopad na vztahy s lidma. A tak stejně to má dopad na mě samotného, kým já sám se stávám. Je vidět, že skutečně zbožnost, když se praktikuje, když se v tom člověk cvičí a říká si, no znovu a znovu musím, nezvládl jsem to, Bože, odpusť mi to, pomoz mi a znovu, když jdu do podobné situace, znovu chci jednat správně a zbožně. Pokud se člověk tomhle s tom cvičí, tak to ovlivňuje vztah s Bohem, vztah s lidmi, mění to mě samotného, má to vliv na mě samotného. A není divu, že Pavel proto potom říká, že tohle cvičení ve zbožnosti, má dopad na všechno, na všechny, na nejrůznější oblasti života. A druhý postřeh, kromě toho, že zbožnost má opravdu široký dopad, druhý postřeh je, že když člověk se v tom cvičí, tak bohužel nevždycky to potom pojmenováváme, že to vlastně zbožnost. To znamená, někdo si říká, moje slova nejsou taková, jaká by měla být. Třeba mluvím dvojsmyslně, nebo mluvím urážlivě, používám nevhodné výrazy a tak dále. Ale když se rozhodnu, Bože, já to chci dát do pořádku, a když se za to modlím, cvičím se v tom, tak co si potom člověk řekne? Nebo co si jiní lidé řeknou o tom člověku? Málo kdy to nazvou, že to je zbožný člověk. Mnohdy my sami to nazýváme, no on se změnil. Díky Bohu, Bůh ho proměnil. Nebo říkáme, no on je takový fajný bratr nebo fajná sestra. Ale nevždycky se nám to spojí s tím, že vlastně člověk, ten daný člověk praktikuje svoji zbožnost. Že se v tom cvičí, že usiluje. A mluvím o tom z toho důvodu, protože si myslím, že velice přirozeně opravdu sklouzáváme k tomu, že pojem zbožnost znamená Bible, modlitba, zhromáždění. Ale má to mnohem širší dopad a na mnohem v širších souvislostech to funguje. Ono to potom pokračuje. Budu číst teď ještě 13. verš, kdy pokračuje takovým dalším seznamem. A Pavel říká Timoteovi, než přijdu, ujmí se předčítání, kázání a vyučování. Jinými slovy, říká mu, co má dělat. A já jsem přesvědčen, že i tohle spadá do té zbožnosti. On mu říká, dělej tohle. Když mu říká, cvič se v té zbožnosti, tak se má i cvičit v tom, aby tyto věci dělal tím nejlepším způsobem. Aby dal to nejlépe ze sebe, co má. A proto třeba když kážu, jak jsem mluvil v tom novoročním kázání o tom svém závazku, jít v tom dál, v tom, co nejlépe kázat, co nejlépe předat, tu zvěst, kterou cítím, že mám předat, tak jsem přesvědčený, že když člověk i v tomto se cvičí, je to projev zbožnosti.
Nevždycky to právě se tak nám spojuje. Mohou to být dokonce i jiné věci, které se zdají být, že se zbožností vůbec nesouvisí. Já třeba už od mladých let, tak já jsem nebyl úplně taky pohyblivý člověk a poměrně brzo jsem začal mívat problémy se zádama. A což potom znamenalo, že potom jsem jezdil autem a holci mi už potom sekli záda a bylo to takové už takové trochu komické, jak stojíte na křižovatce a teď se musíte podívat doleva takhle a doprava. A nebo člověk káže zakazatelnou, aby si ověřil, kolik je hodin, tak se musí takhle celý natočit. V tom okamžiku to člověku úplně nepřipadá vůbec komické. Ale já jsem dospěl k závěru, že jestliže mám Bohu dávat to nejlepší, jestli mu mám sloužit, tak hold musím i svému tělu dát to, co potřebuje. A dovolím si tvrdit, že i to je zbožnost. Dát Bohu to nejlepší, co mohu. Tak stejně je zbožnost, nebo jsem přesvědčený o tom, že zbožnost je i to, když usiluješ o to, být opravdu vzorem v práci. Být tím nejlepším. Být opravdu vzorným člověkem, pracovníkem, zaměstnancem, vedoucím nebo součástí týmu. Že to je projev zbožnosti. I když to v tu chvíli nesouvisí s modlitbou, s písmem, s docházením na shromáždění. Zbožnost souvisí s našima rolema. Má mnohem širší záběr. A pak apoštol Pavel pokračuje ještě jedním veršem. Říká mu, nezanedbávej svůj dar, který ti byl dán podle prorockého pokynu, když na tebe starší vložili ruce. Evidentně mu říká, aby i toto nějaký dar, nějaké obdarování, to, co mu bylo svěřeno, to, co má spravovat, aby to neudusal, ale aby to rozvíjel. Znovu, aby se v tom cvičil. Že to znovu souvisí s tou zbožností. To znamená, jestli jsi tě Pán Bůh něčím obdaroval, tak zbožnost znamená i to, že to budeš rozvíjet, že se v tom budeš cvičit, aby to nepřišlo na zmar. Jinými slovy, to všechno, o čem jsem doteďka mluvil, je zahrnuto v pojmu zbožnost. A Pavel to zakončuje slovy od 15. verše. Na to mysli, v tom žij, aby tvůj pokrok byl všem patrný. Dávej pozor na své jednání i na své učení. Buď v tom vytrvalý, tak posloužíš ke spasení nejen sobě, ale i svým posluchačům. Říká, na to mysli, v tom žij. Tak toho pozbuzuje. Cvič se v tom, cvič se v té zbožnosti. Jinými slovy, opravdu zbožnost je velice široký pojem a bylo by velice limitující, pokud bychom nad zbožností přemýšleli jako nad písmem, modlitbou, chozením na zhromáždění. Je opravdu rozmanitá. A já teď na závěr tě chci pozvat k tomu, abychom společně se v tom rozvíjeli. Abychom společně se v tom cvičili. Abychom společně v tom šli dál. Tohle téma, o kterém mluvím, není téma, které bych si přečetl v Biblii a tak nějak ho zpracoval, ale je to téma, které já sám usiluju žít. Já sám se chci posouvat. Já sám se chci posouvat ve své zbožnosti. A proto tě chci k tomu pozvat. Pojďme v tom společně. A Bůh je ten, který první nás v tom chce zmocnit a posílit. Tehdy, když to nezvládneme. I já sám jsem člověk, který je v mnohých věcech pohodlný. V některých věcech jsem tvrdohlavý. V některých věcech mi prostě nedochází. Ale vím, že je možné jít dál. Že on přichystal dobré věci, dobré skutky. Že se mám cvičit ve zbožnosti. Pojďme v tom společně. Pojďme v tom spolu. A možná úplně na závěr, jak vlastně teda poznám tu zbožnost, což byla vlastně ta otázka toho kázání. Jsem přesvědčený, že zbožnost se pozná tím, že člověk je stále více podobný vzoru, kterým byl Ježíš Kristus. Je stále více jemu podobný. Tohle je skutečná zbožnost. Že člověk se proměňuje a je stále podobný více Ježíši Kristu. Protože on ve všech těch oblastech byl tím, který byl vzorem, který byl příkladem. Usilujme o to stejné. A já bych se teď chtěl modlit. A budu se modlit krátkou modlitbou. A
Já bych poprosil, aby po té modlitbě jste ještě krátce zůstali u té televizní obrazovky nebo u počítače a uvidíte verše, které jsem dneska četl, abyste ještě chvíli mohli potom přemýšlet nad tím, jak to vypadá se mnou, s mojí zbožností, ohledně řeči, chování, víry, lásky, ohledně mých darů, obdarování, ohledně mých rolí. Já bych se teď chtěl modlit, aby Pán Bůh nám v tom pomohl a prosím, kdyby pak jste ještě chvíli jsme mohli zůstat u té televizní obrazovky a dovolit Božímu duchu, aby k nám mluvil. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že ty jsi dal, abychom mohli růst ve zbožnosti a že stále pro nás přichystáváš nové věci. Pane, já tě tak prosím, aby i teď, když budeme znovu číst si ty verše, aby tak skrze svého ducha ty jsi k nám mluvil a vedl jsi nás k tomu, kde ten náš růst, kde ten náš posun, kde se má odehrávat, v čem se mám cvičit. Já tě, Pane, prosím, aby si svým duchem teďkom v tuto chvíli k nám promlouval, když budeme znovu číst ty verše. A kéž, Pane, tento čas předoste v takové možná díku vzdání, ale současně takové modlitbě Bože, pomoz mi v této konkrétní oblasti. Amen. Tak děkujeme Petrovi za slovo a teď ještě bude následovat poslední chvála, během které se bude promítat QR kód s číslem účtu a to znamená, že pokud se budete chtít zapojit a podpořit malého Danielka, tak určitě můžete a číslo účtu bude taky v popisku videa. Jsme moc rádi, že jste byli s námi a těšíme se na vás příští týden. Bůh a Pán je z Judile, Trojice spjatá v jednotu. Jeho smrt, spravedlnost a krev jsou základ víry k životu. Bůh a Pán je z Judile, jeho oběť je lásky skvost. Pro každého pozvánka na slavnost a naše zvěst až na věčnost. Hvala je.
Bůh a Pán. Jest Judile, Trojice spjatá v jednotu. Jeho smrt, spravedlnost a krev jsou základ víry k životu. Náš Bůh a Pán je z Judile, jeho oběť je lásky skvost. Pro každého pozvánka na slavnost a naše zvěst až na věčnost. Hallelujah.